Nazdar lidi, já jsem Pepa Polášek, alias Mr. Invicto, a vždycky, když za mnou přijde modelka, tak dostane mega cash, těžký love, 1 a 6 0, z těch chechtáky, ty prachy se smějou, slyšeli jste to, těžký cash, love, chechtáky, to je milion, kamaráde, to je víc, než si vydělá za celý život, to je mega, mega. To je 1000 papíru. A já to tady dávám modelce, aby... Děkuji. A holky, přijďte taky a dostanete taky těžkej cash. Čus.